Středočeská centrála cestovního ruchu představila nové letní kampaně. Jejich cílem je do regionu přilákat co nejvíce turistů. Samozřejmě my bychom chtěli, aby střední Čechy byly pro turisty lákavou destinací, lákavým místem, kde budou trávit třeba svoje aktivní prodloužené víkendy, anebo aktivní víkendy, i když nebudou prodloužené, kam ale třeba v létě přijedou se svými rodinami i na kratší výlety, třeba během všedních dnů. První kampaň je rozvoj produktu Střední Čechy Královské. Je to kampaň, která poběží jak v médiích, tak na sociálních sítích a vhodně zvolenou onlineovou kampaní budeme podporovat domácí cestovní ruch, tak i ten příjezdový cestovní ruch. A protože jsme zaznamenali zájem zahraničních turistů, tak cílíme na destinace jako Polsko, Německo, Rakousko, ale i samozřejmě na holandské zahraniční turisty nebo ty návštěvníky. Další kampaní bude 10-dílný seriál natočený pro internetovou televizi. Zaměřený bude na tradice, lidovou architekturu, hrady a zámky ve Středočeském kraji. Poslední, třetí kampaň je zaměřená na středočeské kulturní léto. Tato kampaň poběží ve spolupráci s muzeí, galerii, ale i příspěvkovými organizacemi z oblasti kultury. V minulém roce to byla velmi úspěšná kampaň, proto navazujeme i v tomto roce na tuto kampaň. A co se týká vizuálního stylu, ten jsme ponechali z minulého roku. Letní kampaně poběží nejen v online podobě. Setkat se s nimi lidé mohou také například v časopisech či prostřednictvím letáků. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.